Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Hokej Focus podcastu. Základní část NHL vrcholí a tentokrát se zaměříme na boj o postup do playoff a také na napínavý souboj o vítěze Artros Trophy pro nejproduktivnějšího hráče. Nejen o tom budeme diskutovat s Matějem Hejdou a Janem Denemarkem. Ahoj kluci. Dobré ráno všem, zdravím všechny. Ahoj kamarádi, dobré ráno všem posluchačům. Doufám, že se společně dle podcastu žijeme. A od mikrofonu zdraví Tomáš Randa. A začneme právě u nejnapínavějšího souboje o krále bodování v základní části za posledních 9 let. V roce 2015, jen pro připomenutí, ovládl produktivitu NHL s 87 body Jamie Benn pouze o bod před Johnem Tavaresem a o 3 před Sidneym Crosbym. Letos nás s velkou pravděpodobností čeká něco podobného. Aktuálně vedou Nathan MacKinnon a Nikita Kucherov se 127 body, ale Connor McDavid je v těsném závěsu se 126. Matěj, jak se ti ty letošní dostěji líbí a vlastně co říkáš na to srovnání s tím rokem 2015, protože samozřejmě NHL se posunula, padá hodně gólů, ale ten rozdíl je teda markantní, přes 40 bodů a to ještě nejsme na konci. Ten rozdíl je samozřejmě velký, ten trend je zjevný, poslední 3 sezóny výrazně padá víc gólů než před 10 až 7 lety. Ten rozdíl je výrazný, což samozřejmě myslím, že i kvitujeme, protože ta ofenzivní hra, si dovolím říct, že se většinu diváků nebo lidí, co sledují hokej, líbí. Každopádně ta spojitost, já tam vidím tu spojitost celkem s tím rokem 2015, protože tam to vlastně taky, že jo, ta vyrovnanost do poslední chvíle se přetahovali, v podstatě to bylo fakt až v posledním zápase a JB Benn vlastně ani na konci zápasu nevěděl, že tu produktivitu vyhrál. Co si tam taky pamatuju, že Sidney Crosby asi z 5 zápasů před koncem vedl a vedl snad asi o 4 body, ale vlastně až netypicky na Crosbyho. Dneska v den, kdy vlastně překonal nebo vyrovnal Wayna Gretzkyho v počtu 19 sezón, kdy v každý té sezóně měl minimálně bod na zápas, tak v tenhle ten rok 2015 přišel docela takový jako fail od něj, kdy v posledních 5 kolech měl jenom 5 bodů a Jamie Benn 15 v posledních 5 zápasech. Takže bylo to taky taková jako přetahovaná, ale samozřejmě úplně v jiném počtu bodů. A tady s tomhle vidím podobnost, protože Nikita Kucherov měl rozjetou sezónu od prvního zápasu neskutečně dlouho ved bodování celý NHL. Nathan MacKinnon ten start měl taky velmi dobrý. A pak je tam samozřejmě Connor McDavid, který, jestli se nepletu, v posledních 59 zápasech od té změny trenéra má asi 115 bodů, což je prostě neuvěřitelný tempo. Jo, za posledních 10 zápasů má 25 bodů. Jo, teď vlastně v noci byl další zápas, měl teda jenom jeden bod, takže za posledních 11 zápasů 26 bodů. To jeho tempo je naprosto neuvěřitelný. Proto já, kdybych si měl vsadit, kdo to vyhraje, tak si myslím, že to vyhraje Connor McDavid. Že ta ztráta byla tak velká, že tady se úplně jako nějakého velkého překvapení nedočkáme, ale uvidíme. Zase na druhou stranu schopnosti Nathana MacKinnona a Nikity Kučerova jsou úplně jako stejný v tom, že oni dokážou prostě zapnout ve 3-4 zápasech na dobírat třeba 12 bodů. Jo, je to fakt to bude vyrovnaný. McDavid letos hraje i jiný způsob hokeje, bych řekl, než do této doby. On se prostě rozdá pro ty spoluhráče. Jo. Má 97-98 asistencí v tuhle chvíli. Bude snad teprve třetí hráč v historii, který překoná tu hranici 100 asistencí. To si můžeme, jako, i když ještě nemá, ale kolik bývá, 9 zápasů nebo 8 zápasů dokonce. Tam je to neoddiskutovatelný. A on fakt, jako, když se vlastně na něj díváte, tak ve strašně moc pozicích kolikrát i přehrává. Jakože už si říkám, tyjo, to už je skoro jasný gól, nebo to v jeho pozici by většina hráčů střílela. On to ještě pošle prostě speciálně třeba na Zacha Hejmana, který je další jako velký story téhle sezóny, který překonal tu hranici 50 gólů. Na většinu z nich mu nahrál McDavid. Většina z nich byla z toho předbrankového prostoru. Podle mě Zach Hyman je teď jako nejlepší hráč předbrankového prostoru vůbec celý NHL. Jako 40 gólů, co z těch 52 byly z těch jako oblasti brankoviště. Takže za mě, myslím si, že to vyhraje McDavid, ale jsem rád za to, že to, ale nejsou zase jako není MacKinnon ani Kučerov odepsaný, protože to jsou taky hráči, kteří jsou schopní prostě najednou přepnout a mít jako neskutečnou bodovou šňůru. Baví mě to, vlastně mě to baví asi teď v tuhle chvíli víc, než sledování
toho, jak dopadne poslední místa v playoff, protože tam je to spíš takový polštářová bitva, že mě přijde, že tam nikdo moc nechce a nikdo hold tam na to, někdo, ta sedmička, osmička na někoho na východě zbyde. Tady je to prostě napínavý, baví mě to a samozřejmě je to i zajímavý vzhledem k té Hart Trophy, kde si myslím, že to je taky jako po letech strašně vyrovnaný. A k tomu se to samozřejmě dostaneme. Čekal, jestli to obsáhneš celý teďka v prvním desetiminutovým speechi. Hele, já jsem jenom se zarazili dva body. První, že podle mě by... Vlastně, já chápu, jak jsi to myslel, jenom si nemyslím, že kdyby kanadský bodování ovládnul, ať už Nathan MacKinnon nebo Nikita Kucherov, že by to bylo jako překvapivý. Že tam jak by zaznělo, že by to bylo překvapivý výsledek. A to si nemyslím, že pokud vyhraje jeden z těch dvou démonů, tak nikdo neřekne ani popel, ať už vzhledem samozřejmě k tomu, že měli sezónu, jakou mají doposavat, ale i vzhledem k tomu, že by před sezónou, kdybych vlastně si typoval, tak tyhle ty hráči by určitě byli v té nejužší skupince, kde vybíráš. A druhá věc, myslím, že to je takový trochu, v minulosti bych to nazval Crosby efekt, teď asi u Heymana je to McDavid efekt, já bych si netroufnul tvrdit, že to je nejlepší hráč před brankovým prostorům a prostě vedle sebe jenom jako nejlepšího hokejistu na planetě. Možná v historii, to se asi budeme soudit za několik let, za několik sezon, ale jeho hra je z 90% dělaná prostě McDavidem. Ale to bylo jenom, jako, to se vůbec týká Artrostrofy, to jenom, že ten, samozřejmě má sezónu jako hrom, ale která prostě by bez McDavida nikdy nedosáhl takovýhle úrovně. Ale já si myslím, že vyhraje Nathan MacKinnon Artrostrofy. Protože z hlediska, jasně, všechny indicie vzhledem k tomu nevídanému tempu, který 97. nastavila, jako směřují k jeho směrem. Nicméně si myslím, že MacKinnon paradoxně z hlediska jako mentality a přístupu k hokeji, myslím si, že jsem to psal dokonce i pod jeden z Matějových tweetů, že z hlediska nějakého jako odříkání přístupu k tomu sportu, profesionalitě, která jde podle mě ještě mnohem dál než u většiny, nebo u té jde ještě mnohem dál než profesionalita, která je na to, abyste se stali hráčem NHL jako běžná, tak nebudu zastírat, že bych mu to přál za tenhle ten přístup, o který mluví většina jeho spoluhráčů, že to je v dobrém slova smyslu až jako magor. A vzhledem k zisku Stanley Cupu a tady těm věcem si myslím, že to je jeden z jeho osobních cílů, i protože ta neuvěřitelně dlouhá šňůra přes 30 zápasů, kdy nazbírá alespoň bod, prostě dává značí, že ta jeho sezóna je mimořádná. Podobně jako u těch hráčů. A souhlasím s tím, že ten rok 2015 to může jak nějakým způsobem připomínat. A co je jiný, je samozřejmě fakt, že se tady přetahujeme jako v úplně jiných dimenzích, co víc bodových, který jsou daleko zajímavější, zábavnější. Tehdy, přestože to jako tohleto připomíná, tohle období před několika lety, tak tehdy ta Artrostrofy byla vlastně označena za jedna jako z nejnudnějších, ne z hlediska toho průběhu, ale z hlediska toho, kolik bodů vlastně stačilo na ten zisk, že to, tak tato sezona byla zvláštní v tom, že hodně těch věcí se jako nakumulovalo okolo tohle té hranice a nepřešlo jí, tím, co dneska je podle mě už 5 nebo 6 hráčů přes 100 bodovou hranici, včetně Pastrňáka, Panarina. Takže myslím, že to je jako daleko zajímavější a ten souboj dává naštěstí aspoň nějaký koření tomu konci té základní části, protože souhlasím v tom pohledu, že ten v uvozovkách boj o to playoff je takovej, že bych si člověk přál jako víc těch otazníků, že mnoho těch věcí už je odkrytých. Já jenom k tomu dodám, já jsem strašně rád, protože my si většinou s Danem jako hodně pochlebujeme. Já jsem hrozně rád, že já absolutně nesouhlasím s jeho hodnocením Zacha Heimana, že to je výtvor Konrada McDavida. To absolutně to, jenom bych k tomu přiložil jména, jako je Jesse Puljärvi, bývalá trojka draftu, nebo čtyřka draftu, nebo Zach Kessien, který s McDavidem taky hráli a těch gólů ani zdaleka tolik nedali. Ale Zach Kessien, jako... Jasně, Kessiena tady nahazuju spíš, protože samozřejmě teď je ta malá spojitost. Tady, to je jeho krátká, spojitost. No. Jeho krátká epizodka v extralize. Ale samozřejmě myslím si, že ten Jesse Puljärvi, přesně ten hráč, který jako ten talent měl, jo, jako nejsi draftovaný, než trce jen tak jako bez talentu.
ale prostě vedle toho McDavida hrát nedokázal. A Zach Hyman má strašně zajímavou kariéru, prostě jako, by, jako pátý kolo draftu, jeho cesta do NHL byla dlouhá. Máš pravdu, že Pulujevi bez něj hrát nedokázal, ale nedokázal to ani kdekoliv jako jinde. Ano, ale myslím si, že to byl talentový... Hyman minimálně, že jo, předtím v předchozím angažmá jako fungoval kvalitně, dobře, i proto si ho stáhli do Edmontu a dali mu ty peníze rovnou, ale ten booster této sezóny, jako to nad ten potenciál, což asi málo kdo čekal, to je zásluha Conora. Jako samozřejmě obrovský vliv tam je, ale já si nedovolím tvrdit, že to je jako to je hráč, pro mě je to jeden z nejvíc zlepšujících se hráčů v NHL za posledních 6-7 let. Jako když si pamatuju o příchod do NHL a to, že prostě v Torontu na začátku to vypadalo, že to bude hráč do čtvrtý liney, prostě bojovníček, kterých tam moc jako nemají. A pak to byl Borec, který začal hrát vedle Austina Matthews, se vysloužil si tenhle ten kontrakt, který v době, když ho podepisoval, vypadal jako, no, trošku asi Edmonton přeplatil. A dneska je to jedna z nejlepších smluv celý NHL. Loni 36 gólů, letos přes 50. Uvidíme, jestli ještě atakuje, na jakým čísle to skončí. Ten hráč se neuvěřitelně zlepšil. A ono takhle, i s těmihle geniálními hráčema, z jedné strany je lehký hrát, protože ti prostě hod, jako ten puk dávají do vyložených pozic, ale zase na druhou stranu plno hráčů ti řekne, že není lehký s takovýma hrát, protože ty ten puk na tý holi téměř nemáš. A málo kdo to dokáže. Sidney Crosby na začátku kariéry velký problém byl najít hráče k němu. Myslím si, že tohle vlastně měl i Connor McDavid. A za Gaiman to dokázali jak s Austin Matthewsem v Torontu, tak vlastně ještě povýšil, ještě na vyšší úrovni hraje vedle McDavida. Já myslím si, že on zaslouží velký kredit a i díky němu, tím, že jaký je dobrý zakončovatel, a to jeho práce před bránou je fakt fenomenální. Jako to mě připomíná hrozně Joe Pavelského, to, co letos předvádí, jako jeho prostě odstavit. Ten mě napad, když jsi říkal, že to je nejlepší hráč, myslím teďka Hajmena před brankovým prostoru, tak první mě napad Pavelský, že tam pořád dneska jako v tomhle směru není konkurence. Já jsem Pavelsko dal, že si myslím, že jako nejlepší, včera jsem to psal na Twitter, jakože nejlepší v historii, ale v této sezóně Hyman prostě fakt, to je samozřejmě životní sezóna, říkám, ta jeho smlouva vypadá krásně, ta kombinace, oni dva spolu hrajou neskutečný hokej. Já jsem rád, že se konečně taky v něčem trochu neschodem, že tady máme nějaký ten, a já jsem se musel za Hymana zastat, protože za mě jako je to jeden z velkých příběhů letošní sezóny. Já to teda ještě vrátím na ten začátek, na ten původní point. Budu souhlasit s váma oběma v tom smyslu, že teda taky bych to přál Nathanu McKinnonovi už jenom pro tu neuvěřitelnou domácí sérii těch 35 zápasů v řadě od začátku sezóny s bodem. Druhá nejdelší série v historii, jenom za Wayne Gretzkym samozřejmě. Ale obávám se, že opět vyhraje Connor McDavid. A hlavně z toho důvodu, z toho programu, jaký Edmonton má, protože jsem se díval na kalendář, tak Oilers budou hrát dvakrát s Arizonou, jednou mají San Jose. Myslím si, že tady to jsou zápasy, ve kterých McDavid si může udělat slušný bodový polštář. A možná pikantní je i to, že Edmonton bude hrát dvakrát s Colorádem, takže bude otázka, kolik bodů v těch vzájemných zápasech oba vyprodukují. Ale myslím si, že přece jenom McDavid má ty šance asi nejvyšší. Ale uvidíme. Klidně se může rozhodovat až právě v tom posledním zápase. Myslím, že právě Colorado hraje s Edmontonem. A pak vyhraje Kučerov a budeme se moci klouzat za 14 dní. Klasicky to tak bývá. I to se nabízí. Dva se perou, třetí se směje. Matěj naznačil trošku spojitost s Hart Trophy. Jak to teda, Matěj, vidíš? Dostane vítěz Hart Trophy rovnou tedy i Hart Trophy pro nejúžitějšího hráče? Já se přiznám, že nevím. A myslím si, že je to fakt vyloženě 50-50. Jako takhle, pokud to vyhraje McKinnon nebo Kučerov, tak bych mu to Hart Trophy dal. Protože podle mě oni dva jsou o malinký kousíček, když provažím jako McDavid zase, když řeknu ty čísla po té změně kouče, což bylo kolikrát nějaký 18. zápas sezóny, tak jako prostě ty čísla, který předvádí a ten obraz v té jeho sezóně je neuvěřitelný. Ale když bych měl jako po ten malinký stupínek a tyhle ty dva hráče mám vejš, z několika důvodů. Za prvé prostě McKinnon je pro mě asi jakoby nejkomplexnější. Ten jeho vliv na tu hru, tam to není fakt jenom o těch bodech, ale že to je prostě strašně těžký jako soupeř, hraje tvrdě, je nepříjemný,
fakt takový perfekcionista naprostý, takže a ten jeho vliv na ten tým, samozřejmě je tam Rantanen, to zase jako jo, je tam makár, jo, tam, má tam prostě skvělý spoluhráče, což vlastně zase v tomhle třeba hodně se přihlíží takový ty názory, proč by to měl vyhrát Nikita Kučerov, když prostě má o 40 bodů víc než druhý hráč Tampy. Jo, Brandon Point teď je hot, dává góly, ale Kučerov je ten prostě ten důvod, proč, protože Vasilevský nemá až do teďka, teď chytá líp poslední týdny, ale nemá vůbec dobrou sezónu. A fakt Stemkos taky, je tam vidět výkonnostní propad, ale prostě Kučerov je fenomenálně. Takže jako ty argumenty jsou tam pro každého hráče. Já dokonce, já si fakt myslím, a proto vlastně pro mě, jako nejenom ta Art Trophy, protože to prostě někdo vyhraje, nakonec uvidíš číslo a to, ale tím, že ten Hart Trophy se samozřejmě volí, je to extrémně subjektivní, prostě každý na to má jiný pohled, vlastně tady jsem tak jako řekl dva příklady, McDavid si myslím, že taky, ale podle mě v té konverzaci, ano, nemají asi šanci to vyhrát, ale podle mě by tam měl být i Connor Hellebuyck a jeho vliv prostě na Winnipeg Jets, jako bavíme se o nejdůležitějším hráči pro ten tým a podle mě Connor Hellebuyck má jako obrovský vliv na to, že Jets jsou tam, kde jsou. I když teď samozřejmě měli 6 proher, dneska vyhráli, ale to je další. A pro mě i David Pastrňák. A to tady vůbec neříkám, protože jsem jako Čech, nebo že tady mluvím o Češích. Zase podívejme se, to je podobný případ jako Kučerov. Jako kde on je bodama, dlouho nikdo. A pak Marchand, Coyle a další. Jo, tam prostě to, co on, a ještě z pozice křídla. Podobně jako Kučerov. Prostě oceníme to, jak on dokáže to. Takže pro mě i by, si myslím, že nějaký hlasy dostane David Pastrňák, Roman Josi, to, co předvádí vlastně v tom kalendářním roce taky. A ten Nashville, jak je neuvěřitelně hot, že jo, nějakých 18 zápasů, 16 výher. Jo, to prostě, to je jako to. A i Artemi Panarin. Jako to jsou všechno jména, fakt tady, jako za mě to, a vlastně, to jsou všechno pro mě jako velký potenciální adepti, ale za mě Kučerov a McKinnon jsou trošku odskočený. Samozřejmě prostě jako to, kdo to vyhraje, může mít obrovský vliv. Jo? Ale McDavid třeba zase nedá tolik gólů. Vzpomeňme si v minulosti i třeba u Austina Matthewse, když vyhrál, ty góly jsou hodně ceněný pro ty lidi, co hlasujou, takže to by mu podle mě mu jako nepomůže tolik. Jasně to, že jsem řekl 100 asistencí, fakt jako unikátní věc, to se fakt by tady téměř nikomu nepovedlo, ale pořád nemá tolik ty gólů jako McKinnon a jako Kučerov. Já pořád favorizuji tyhle ty dva, i kdyby to nevyhráli. Pokud jeden z nich vyhraje tu produktivitu, myslím si, že ten, kdo to vyhraje, Kučerov nebo McKinnon, vyhraje Hart Trophy. Myslím, že Kučerov je jasný favorit. I bez toho, aniž by teda Hart Trophy vyhrál. Kdyby vyhrál, tak je to odpověď na tvoji otázku, Tome, ale přesně z toho důvodu já ho favorizuji nejvíc a jako druhý číslo dva mám McKinnona. Já si myslím, že ve chvíli, kdyby vyhrál Art Trophy McKinnon a Kučerov by byl v nějakým jako lehkým bodovém závěsu, stejně bych to dal Kučerovovi. Jako z důvodů, který jsou... Velmi často do toho vstupuje ještě faktor a polemika, která je naprosto správná. Já si myslím, že ten tým by se pochopitelně jako měl dostat do playoff. Protože potom sice byť ten jeho faktor na ten vliv toho týmu je jako toho hráče jako vynikající, ale nevede to vlastně k tomu, o co v té základní části jde. A v tomhle tom případě si myslím, že vliv Kůče na Tampu je tak mimořádný a vlastně do jistý míry tak jako na první pohled zřetelný, že právě on je důvodem, proč oni nakonec playoff udělají, což už teďka víceméně je velmi pravděpodobný s tím bodovým ploštářem, co mají, tak tam jako není moc o čem. A jsem rád, že se zmínilo jméno Hellebuyck, protože reálně jsem chtěl s tím navázat v té konverzaci, protože si myslím, že to je jméno, který skrz ty hlavní téma jsou samozřejmě bodový dostihy a trošku je to jméno v pozadí, který ale samozřejmě do velké míry stojí za tím, že se o Jets bavíme ne jako jednom z největších favoritů, ale jako jednom z favoritů v současný jako sezóně. To rozhodně není tým, který ho si přeješ dostat do playoff. A ty další jména, i včetně Pastrňáka, si myslím, že nemají vlastně jako reál, jsou v té konverzaci, ale nemají reálnou šanci na tu trofej získat. Já si myslím, že Kučerov je favorit číslo jedna. I kdyby v současné chvíli skončila ta základní část jako se současným bodovým ziskem individuálním, že by McKinnon vyhrál a třeba i McDavid byl druhý, tak bych to stejně já z osobního hlediska dal Kučerovovi. Protože já jsem, bavili jsme se tady na začátku sezóny, netypoval jsem, že Tampa udělá playoff, udělala ho a on je jako naprosto jasným důvodem, proč to tak je. No, já naprosto chápu tyhle ty argumenty, co Danny říká a prostě ano,
Čerov je podle mě, ale jedním, s čím bych zase tak trochu nesouhlasil, je to jasný. Já si fakt myslím, že to je strašně vyrovnaný. A hlavně, když poslouchám řadu podcastů a vlastně z řadu lidí, kteří o tom rozhodují, kteří budou volit, kteří mají tu možnost volit, tak se fakt neschodují. Jako není to tak, že by si řekli, hele, 70-80% jsem tak jako slyšel, by dali Kučerova nebo McKinnona nebo McDavida. Fakt padají prostě ty argumenty mezi tyhle ty tři hráče a hodně se to jako dělí. Proto si myslím, že to, jasně, uvidím, podle mě je strašně zásadní, co se bude dít v posledních zápasech, ale myslím si, že to bude extrémně vyrovnaný. A když jsme srovnávali třeba s tou sezónou 2015, tak tam vlastně v té sezóně to vyhrál Carey Price, vyhrál to brankář. A já si osobně myslím, já mám takový názor, že vlastně podle mě by jako svým způsobem by golman možná mohl vyhrát každý rok, protože jako by golman, když máš excelentního golmana, tak ten jeho vliv na ten tým je prostě hold jako největší. Jo, je to prostě je extrémně a myslím si, že Connor Hellebuyck, kdyby tam nebyl takhle silný trio, takhle vyrovný trio. To je dobrý point, protože ti přerušil, že já bych Hart Trophy dal bez brankářů, úplně upřímně. To by mělo být trofej skutečnosti, ale bez golmanů, protože žádnej, by byl Kučerov sebe lepší, ale bránit by nebyl nikdo. Těžký, jako pro něj. Je to tak. Je to prostě, podle mě to je strašně těžký, proto vlastně za poslední roky, že už to je na paradoxně v brankáři Montrealu, José Theodor 2002 a 2015, Carey Price. Prostě pro golmana tohle vyhrát je z jedné strany hrozně těžký, protože zase jsou zápasy, v kterých samozřejmě nastoupí, takže ten vliv pak jakože je nulový v těch zápasech na ten tým. A souhlasím s tebou, no, že by vlastně podstatě to, protože zase podle mě třeba ty argumenty pro Hellebuycka jsou naprosto legitimní. Jakože si myslím, že by klidně měl být v té top trojce. Jakože prostě hod vyjde jedno z těch skvělých útočníků a Hellebuyck tam měl, protože ten jeho vliv na ten tým je strašně velký. Jako bez Hellebuycka Jets jsou průměrný, maximálně průměrný tým NHL. Jo, maximálně nadprůměrný, pojďme to. Jo. A ten jeho impact je prostě obrovský. Takže bude to, pro mě, proto jsme u toho, my jsme strávili docela dost času, pro mě tohle vlastně asi to, v závěru sezóny tohle je úplně to nejzajímavější. Kdo tu Hart Trophy vyhraje a jak to do bodování dopadne, že to fakt jako výjimečně vyrovnaný. Málo kdy to takhle bývá vyrovnaný. Souhlas. Když jsme ještě u trofejí, tak Petr Koželuch se ptá na Norris Trophy. Které tři backy byste vybrali jako finalisty? Tady to asi je celkem jasný. Jo, jeden už zazněl. No. Romanios je, to je bez debat, Kyle Makar taky. A Quinn Hughes? Ale tak Quinn Hughes, no. Tam to je takový trojlístek, který je vlastně paradoxně letos takový odkrytý. Tak si myslím, mám to stejně. Ale myslím, že by to taky mohlo být celkem vyrovnaný mezi Makarem a Hughesem. Hughes měl neuvěřitelný start. Ale teď vůbec i celkově i třeba Filip Hronek, jak jsme hodně chválili, tak mě se teď poslední jako týdnech oni dva za stolik jako nelíbí. Já myslím si, že Makar a hlavně ten Jozitr, který je jako strašně, strašně hot, tak si myslím, že se jako přiblížili a vůbec mě vlastně nepřekvapilo, kdyby to vyhrál Makara, nebo kdyby Jozit třeba jak byl tehdy, jak měl tu 100 bodovou sezonu, nebo téměř 100 bodovou sezonu, kolik 99, 100 bodů, tak nějak a nakonec to nevyhrál, tak uvidíme. Myslím, že taky celkem vyrovnaný. Jo, ne tolik jako ta Hart Trophy za mě, ale taky. Jako je jasný, z koho budeš vybírat, ale no, jakože ta volba je vyrovnaná. Přesně tak, když máme třeba golmany, tak tam je jasný. Jako tady mluvili jsme, tady několikrát jsme zmínili jméno jednoho golmana a ten je extrémně odskočený od ostatních. Ale u těch backů si myslím, že byl taky zajímavý. Pojďme se podívat na boj o postup do playoff. A začneme na východě, kde je situace přece jenom o trochu napínavější. To hlavní drama se odehrává v metropolitní divizi o třetí místo a potažmo o druhou divokou kartu v konferenci se přetahují Philadelphia, Washington a Detroit. V závětří jsou ještě New York Islanders. Pittsburgh, New Jersey a Buffalo už mají přece jenom spíš teoretickou šanci na playoff. Matěj, ty už si říkal taky, co si myslíš trošku o tom boji, neboji o postup do playoff. Je to taková marná, přetahovaná, tak jak to zatím hodnotíš? I na tom východě je to marná přetahovaná. Prostě Washington, Detroit, Philadelphia, potažmo, ještě Islanders. Dalo by se říct, že vlastně skoro tam jakoby nikdo moc nechce a samozřejmě to není, že by nechtěli, ale prostě spíš to ukazuje to, že tyhle ty týmy jsou výkonnostně o stupeň až dva slabší než ta šestka, anebo než všech osm týmů na západě.
jo, kde prostě západ fakt budou od prvního kola totální jatka. Ten východ prostě sedmý, osmý tým. Mě to trošku mrzí, protože se hodně mluví samozřejmě o tom, jak se bude rozšiřovat NHL. Myslím si, že všichni víme, že se rozšiřovat bude, že by se už mělo rozšířit toto playoff, že těch 16 týmů je málo, že by toto. Ale bohužel pak, když se podíváš na ten východ, tak jako chtěl, jo, že letos prostě víš, chtěl bys tam The Islanders, který prostě nejsou schopný pořádně dát gól, nebo Detroit, který prostě fakt, jo, jako možná se tam dostane, ale hraje prostě poslední tři týdny fakt mizerně. Dneska vyhrál v Tampě, jo, klobouk dolů, ale jinak prostě ty výsledky jejich, zranil se jim Larkina, úplně se to celý rozsypalo, teď se vrátil, hrajou líp, Alex de Brinket nehraje, ale dobře, jo, je to takový prostě jejich obrana, jo, podíváš se, špatný golman, jo, tak to je buď a nebo Alex Lyon možná druhou sezónu za sebou dostane tým do playoff, jo, loni se mu to pořádalo z Floridu. Na druhou stranu, to je ale právě docela to zajímavé, vlastně Florida taky loni doklopítala do toho playoff a pak byla tři vítězství od Stanley Cup. Já bych byl právě obezřetný s tím, že kdybys to rozšířil, že by ty týmy, jak říkáš, byly jako vlastně po dva výkonnostní stupně níž, že by to playoff startilo jako na kvalitě, jo, nemyslím si to vůbec. Myslím si, že naopak některý z těch týmů by byl schopný dojít daleko, jako mnohem dál, než si myslíme papírově. To jo, a ono se to i často stává, že jo, že prostě tým jako z osmý pozice se dostane třeba i do finále. Ale letos já necítím sílu. Já se přiznám, že víš co, jako, tak podívej se na Washington. Washington není dobrý vůbec v ničem. Jako, ani v jedném aspektu hry není dobrý. V čem je dobrý? Chytá jim slušně Lindgren. A prostě oni velmi často dokážou vyhrát jedno, ty zápasy o jeden gól. To dělá strašný rozdíl. Prostě jsou tam jsou dobrý. No jo, ale myslím, jako, že třeba nemají prostě dobrou přesilovku, dobrý oslabení. Já vím, co myslíš, jako já, že bych Washington dva měsíce zpátky řekl, že jako vůbec. Překvapení, no. A na deadline vlastně že vyprodávali. A nakonec zřejmě budou v playoff, nebo asi teď jsou, bych řekl, z těch nejvíc. Oni mají jiný zápasy, podle mě, ne? Asi o tři zápasy méně, podle mě, aktuálně. Nevím, no, myslím, že je o dva. Já to osobně třeba přeju Philadelphia, protože prostě to je tým, který jsem před sezónou si myslel, že bude jako na chvostu bottom 5, 7, prostě tým jako úplně u dna NHL. A to, co tam dělá John Tortorella po celou tu sezónu, za mě je prostě jeden z kandidátů na trenéra roku, když to nevyhraje, ale měl by být jeden z těch kandidátů, ale je vidět, že jim dochází síla. Je vidět, on to i zmiňoval teď nějak před dvouma zápasama. Vlastně jak ten kolab se Chicagem, jak prohrájí se Chicagem, chceš si do playoff, tak nemůžeš prohrát se Chicagem. Že prostě, že to hraje na pár hráčů a že už fakt jako dochází síle a je to znát. Jako ty, že ho víš co, přišli o jedničku, teď ten, že trade pro Drysdale nevypadá vůbec dobře, protože prostě Holt jako zase se zranil, že teď se vrátil, ale jako je tam řada takových překážek. No, o tom Detroitu jsem mluvil a Islanders prostě nedávají goly. Je to fakt takový, jako vlastně se, já třeba bych fandou Devils, o který jsme samozřejmě playoff čekali, nebo to jsme, já si myslím, že všichni jsme čekali playoff, tak bych si úplně říkal, jako proč jsme toho Elena prostě, nebo jakýhokoliv brankáře, nepřivedli měsíc a půl dřív. Protože kdyby tam byl někdo, kdo ten občas něco chytí, tak Devils prostě v té situaci na východě, jaká je, prostě by v tom playoff byli. Ale Holt, bohužel, měli tam tři golmany, kteří se tam točili a ani jeden nebyl schopný prostě jim dát aspoň průměrný umění brankáře. Ani jeden. A to je výsledek, že prostě tým, který si myslím, že talentem je někde úplně jinde než Red Wings, než Philadelphia a než Washington, možná asi bude teda zřejmě bez playoff. Já, taky, zase to není úplně jistý. Ještě nejsou úplně ze hry, ale prostě podle mě ten trade pro toho golmana přišel strašně pozdě, měl přijít o měsíc dřív. A je to škoda pro ten tým, protože zrovna Devils by byli možná ten tým, který by se do toho playoff dostali, by mohli udělat nějakou neplechu. Já jasně vidíme větší překvapení, ale já, ať už by to bylo Red Wings, ať už by to byla Philadelphia, ať už by to bylo Capitals, nedokážu představit, že by vyřadili ten první nebo druhý tým. Nevidím tam tu sílu. Já s tím souhlasím, naprosto. Že z hlediska i toho tradu pro toho brankáře je velká škoda, že Vedení Devils neposlouchal náš podcast od října, kde tohle to zaznělo jako, já myslím, že v každém díle možná, že tam jediná slabina, která se odkryvala víc a víc, to samozřejmě trochu na sázce, ale jo, jako souhlasím s tím, jak, třeba ty Devils jsou dobrým příkladem toho, že ve chvíli, kdyby třeba případně rozšířil účast o playoff další dvě místa, tak tohle je mančov, který tam přesně může naplnit jako překvapení a vyřadit vlastně ne kohokoliv, ale je schopný prostě favority šinknout. A u těchto týmů, já myslím, že nemám co dodat a tady to nebude Hyman case.
že se neschodneme, ale naopak ani u jednoho z těch manšaftů, i vzhledem k tomu, že to je podle mě trošku jiný přístup v tom, že tyhle ty týmy vlastně z hlediska energie a nějaký schopnosti potom jako dál jet budou úplně vyšťavený. Protože přesně z hlediska u té Philadelphia a nebo u toho Detroitu je to vlastně jako jedna věc se tam doklopítat s tím, že to je nějaký do jistý míry tvůj cíl a jsou na to všichni ready a ne to točit na dvě elitní liney a věřit, že se tam prostě nějakým způsobem jako dokodrcáš a potom teprve začíná ta pravá šichta, že jo, v úvodovkách. A jak jsi říkal Islanders, že nejsou schopní dávat góly, ty asi nepamatuju sezónu, kdy Islanders byli schopní dávat góly, jako. To je rovnítko už mezi tím letím, že prostě super defenziva, jo, dobrý, takový jako zodpovědní kluci, kteří to hrajou odzadu, ale jako na ty se dívat, to je jenom na prostřelení očí. Jakože to je... Budu rád, když tam takovýhle tým nedostane. Úplně na rovinu, protože tam to je ta mentalita, nebo idea tojí organizace, jakým způsobem ten kádr stavit je neměná a prostě je to od José Mourinho, no, style, začátky kariéry. Hoši 1-0 a pojďme to zabetonovat trochu. Nebaví, no, v tomhle směru. Takže a je dobře, že to nevede jako k úspěchu v tom, že by playoff mělo být, Můžeš, Honzo, rovnou pokračovat, protože Adam Hájek se ptá, a není právě styl Islanders týmem pro playoff? No možná je, ale musíš tam dostat tím stylem, že jo, takže se nás Adamovi odpověděl, já jsem, no, tak není, že jo, oni tyhle ten styl hrajou dlouhodobě a ten kýžený největší úspěch to nepřineslo ani před, já si nepamatuju přesně ten ročník, ale tehdy i ty borci, kterýka ta generace odešla, který jsou součástí, že jo, takový Brock Nelson a tady tyhle, ty tak byli v prime 5 let zpátky a myslím, že to bylo finále konference té hry a prostě to nedotáhli, no. Jako nevede, musíš i tu nadstavbu, jasně, obrana gólman je základ, ale ta nadstavba musí být a není, no, dlouhodobě. No, já to vidím celkem podobně, jako myslím si, že ten tým není úplně špatný na to, nebo vystavený na boje v playoff, ale hodně se mluví o tom, že ty potřebuješ hráče, který ti pomůžou dostat do playoff nejdřív a Islanders. Já jsem čekal po tom, co přišel Patrick Roy, že to půjde nahoru. Byly i chvíle, kdy to šlo, mě tam série jak 6 zápasů, kdy vyhráli, ale poslední výsledky. No, přesně tak. Poslední výsledky jsou hodně špatný. Sorokin letos není tak excelentní jako v minulých sezónách. A to je hodně znát. V podstatě vlastně ty poslední roky bylo jako to jenom o něm. A když prostě není elitní, ale je jako spíš průměrný nebo dobrý golman, tak to není prostě dostatek a fakt tam mají vlastně 2-3 hráči, kteří jsou schopní dát gól a zbytek jsou tam jako, že dají 5-6 gólů za sezonu. Takže je to těžký, ale říkám, pro mě ten východ, jako je to vlastně zklamání, protože já souhlasím s tím, já si taky myslím, jako, že když se bude rozšiřovat ta liga, všichni víme, že se bude rozšiřovat, že těch týmů bude víc, tak že by se to playoff mělo rozšířit. Samozřejmě že z finančních hlediska je to extrémně výhodný pro NHL, ale bohužel letos na východě fakt tam je to, prostě čekal bys, že jeden ten tým prostě to kousne a urve to. A je to tak, že prostě fakt vždycky ráno si probudíš a vidíš, jako kolik těch týmů, kteří jsou na hraně, jako kolik prohrál, jestli třeba nikdo neurval ten bod za prohru v prodloužení a vlastně poskočil. Ty Capitals, o kterých samozřejmě mluvíme hodně málo celkem a říkali jsme před sezónou, že prostě stejně jak Pittsburgh prostě půjdou dolů. Tak jako se vlastně asi tady si myslím, že se zaslouží dát nějaký kredit, to, že prostě oni přivedli několik mladých hráčů z AHL a vlastně v podstatě bych řekl, že to trade deadline se těch starších hráčů, kterých zbavili, tím to vlastně paradoxně i trošku pomohlo, že dostali prostor tyhle ty mladý. A i když, říkám, jsou přestřílený v každém zápase a prostě jako na boku to úplně nevypadá dobře, ale dokážou porazili Karolajnu, že jo, s Torontem, myslím si, že taky jeden zápas vyhráli s Bostonem, že jo, si nehráli, nehrajou jako lehký utkání a dokážou to, takže jako, jestli to udělají, tak klobouk dolů, protože myslím si, že Washington ještě pod tý trade deadline fakt nikdo netypoval, že by mohli být v playoff. Kdybychom si tedy zatypovali, kdo ty dvě místa udělají, jak to teda vidíte? Bavíme se teda o třetím místě v divizi a o té druhé divoké kartě, protože na první je Tampa Bay, ta má ten slušný náskok. Zatím teda já osobně, ačkoliv jsem taky už Philadelphia zatracoval s těmi brankářskými problémy,
teď možná dostanou nečekanou spruhu v podobě v osobě Ivana Fedotova, který už vlastně má za sebou premiéru. Takže já si myslím, že Fedotov nějakým způsobem urve přece jenom jedno z těch dvou míst. A jak jsem se díval i na kalendář, na program, tak Washington má docela přívětivý los. Takže oni hrajou spolu, Philadelphia Washington, poslední zápas v základní části. Což by bylo super, kdyby se to natáhlo až do tohle posledního utkání mezi nimi. Ale nehledě na tady ten zájemný zápas, já si budu typovat to, že Philadelphia s Washingtonem to udělají, že to vlastně tak, jak to je teď, tak to i skončí. Co vy, Honzo? Já Caps mám taky. Myslím, že ono se to nezdá, ale pochopitelně jako dva nebo tři zápasy mít k dobru, v zámě toho, že jim prostě chybějí v současný chvíli jako hrozně moc. Tam každý bod má neuvěřitelnou váhu v těch závodech. Myslím, že to cítíme všichni stejně, vzhledem k tomu příběhu Philly, že bychom asi jako si přáli, aby se tam docvakali. Já si myslím, že to budou buď oni, nebo Detroit. Ta situace je jako obdobná v tom smyslu, že si nemyslím, že příchod Fedotova jako s pluhou asi je, ale jako nahodit na něj takovýhle obrovskou míru zodpovědnosti není úplně snadný. Ale jako mezi nima to bude nedokážu teďka jako typovat. Já na to koukám. Detroit má o zápas míň a o bod míň. Takže to je vlastně jako úplně na stejný lince. Islanders si nepřeju, že o nic nechci mluvit. A Devils, ta je podle mě šance jako velmi, velmi malá aktuálně. To je fakt jako v rámci teorie, stejně jako u Pittsburghu. Nemyslím si, že to doženou. Takhle na poslední chybí jim 8 zápasů, kterým 7. Málo. Já si myslím, že tam budou Capitals a Red Wings. Si myslím, že se nakonec dostanou. Ale přeju to té Philadelphia. Jako fakt neskrytě jí fandím, protože když se podíváš na papír, tak ten tým je někde úplně jinde. Vůbec nemá být v této konverzaci o tom, že se bavíme začátkem dubna, že má šanci na playoff, ale prostě bojím se, že, jak jsi říkal, na tu sílu, že ta síla jim chybí. Je to hrajou na málo hráčů. To, že prostě přišli o jedničku jako v průběhu té sezóny, Sam Ersson je možná jako budoucností toho týmu, ale nemyslím si, že je úplně jako golman, který by tam dostal, a Fedotov, i když je asi možná nejvyšší golman, který kdy nastoupil v NHL, protože má přes 2 metry, nebo myslím si, že má přes 2 metry, tak 6-8. Tak je to těžký, bude to prostě... Já se těším možná na ten zápas s tím Washingtonem, že to je jeden, já si pamatuju 2-10, 2-11, někdy v této době, kdy posledním kole hrál New York Rangers proti Philadelphia, a o postupující se rozhodli na nájezdy. Myslím, že to teď nevím, kdo to vyhrál. Vlastně si Rangers. Podle mě, protože se Brian Boucher po těch nájezdech, si tak vybavuju. A Henrik Lundqvist si pamatuju, že byl strašně smutný, pochopitelně, jako starý, ten jeho smutek v té kabině. Podobné, jako když prohráli ve finále Stanley Cupu s LA, podobný výraz, tak jako úplně v rohu té kabiny. A přesně tak. A že to je taky to taky, jako zase z toho sportovního hlediska, pokud nejsi fanda Rangers nebo Philadelphia tehdy, anebo teď, pokud by to bylo v tom, se rozhodovalo, tak z toho sportovního hlediska jako nezávisle, to musí se super, jako fakt ten poslední zápas, vyhraješ, jdeš, prohraješ, končíš, to chceš. A to je vlastně jediný přání, si myslím, že tak z nás cítím, jako aby ten zápas měl ten náboj. Přesně tak, kdyby to bylo, že třeba Red Wings je to, protože zase takhle, já Red Wings tady jako hodně kritizuju, protože si prostě myslím, že ten tým jako není zdaleka tak silný, jak se třeba možná během sezóny jako to chvílema vypadalo, a myslím si, že to teď ukazuje, ale zase na druhou stranu pro tu ligu je, jako by bylo nejlepší, kdyby se tam dostali Red Wings, jo? To je prostě obrovská organizace, slavná, 7 let tam nebyla, už je to dlouho, už je to fakt dlouho, vlastně v nový aréně, co teď hrajou, tak nikdy ještě nepoznala playoff, a i když si myslím, že by to byly 2, maximálně 3 domácí zápasy, spíš 2, protože fakt nevidím jako moc šanci proti těm top týmům, tak i to prostě je důležitý. Ty potřeby, že by tyhle ty velký markety nebyly dlouho mimo playoff, a u Red Wings už je to dlouho. Takže asi jako z nějakého hlediska, co by bylo jako dobře pro NHL, tak hlavně, aby se nám dostali Red Wings. Když jsme u Detroitu, tak Christian Berger se ptá, jestli si myslíte, že
Detroit, pokud tedy nepostoupí do playoff, tak po sezóně odvolá trenéra Lalonda. Já se osobně myslím, že ne, ale myslím si, že ne, protože tam má 3letou smlouvu, je tam 2 roky. Jako ano, asi by to nějakým způsobem byl kolaps, nebo je to, ty by to nakonec nezvládli. Zaznamenal jsem tady tu zprávu včera od Boba Duffa, jako dlouholetýho novináře u Red Wings, který tam fakt dělá přes 40 let. Takže že tam jako panuje takový, že pokud to nedají, takže Lalonde letí. Ale já myslím, že to je kvalitní kouč. Já si myslím, že to prostě podle mě těží maximum z toho, co má před sebou. A já fakt jako OK, dobrý první, super první útok, slušnej druhej, ale zbytek, já si myslím, že ten Detroit prostě není tak silný. Jako nemá golmana a obrana jsou tam jako, kromě Zajdra, jsou tam jména, který jako jsou prostě podle mě do třetího obranýho páru všichni. A nevidím tam jako takovou tu sílu asi, jak si třeba i fanoušci Red Wings mysleli v určitých fázích sezóny, protože samozřejmě byly tam fáze, kdy hráli nádherný hokej, útočný, dávali mraky gól, ale bohužel jich mraky dostávali. Ještě než se přesuneme na západ, tak Ondra Huml se ještě ptá na New York Rangers a formu Artemie Panarina, jestli to teda letos bude stačit, zřejmě tedy na Stanley Cup. Zřejmě. Jo, no já věřím, že já řadím Carolinu, jako žebříčku, jako číslo 1, největšího favorita na východě. Nicméně Rangers jsou na dvojce, no, z hlediska šancí na trofej. Myslím si, že paradoxně trošku po jako podepsání toho kontraktu, jsme teda přímo u Panarina, tak jsem hrozně rád, že se mu daří a že ukazuje důvody, proč s ním podepsal takový gigakontrakt a že těch peněz a té důvěry byl hoden, řekněme. Jo, jako tím, že se o nich nemluví paradoxně tolik v nějaký spojitosti, že by tam byly nějaký problémy, myslím, že dává tušit, že to jako funguje teďka a šlape. Nejenom tady vlastně u nás, ale obecně, jasně, je to Rangers, to je New York, gigantický trh, všechno. Ale paradoxně si myslím, že za dobu od takových těch příchodů těch mladých hráčů, těch je Kako, Lafreniere, řekněme určitý jako obnovy toho týmu směrem, že teďka teprve budujeme kádr pro triumf, tak teďka jsou připravený paradoxně nejlíp za poslední dobu. A ano, lze říct, že nejenom, že bych nebyl překvapený, to je jedna, ale prostě typuju si, že rozhodně jsou týmem, který to může dokázat. Já úplně nechci hodnotit, jaký jsou ještě šance v playoff. Tam uvidíme, jaký budou série a budeme dělat velký preview, takže tam já si myslím, že mám ještě jako před ním Floridu, kterou mám vejš, jako dávám mi ještě větší šance na ten. Ale k Panarinovi neskutečná sezóna. Jako já si myslím, že on je z těch širších kandidátů i na Hart Trophy. Nevyhrají, ale prostě je podle mě strašně důležitý zmínit, jak fenomenální sezónu měl k té smlouvě. Podobně přesně jak za Hyman. Podle mě to je prostě za poslední 10 let je to jeden z nejlepších free agent podpisů. Ne takový ten, který za 2-3 roky lituješ, ale který si ti naprosto vyplatí. Prostě je to hodně peněz, ale on hraje neskutečně. Neměl dobrý loňský to playoff, byl hodně kritizovaný na tu sérii z Devils, sundal hřívu a letos hraje to, výrazně... Ono to pomáhá, jako obecně. Přesně. Hraje výrazně líp a... Třeba právě ten Lafreniere, jakou má sezonu, tak to je hodně díky Panarinovi. Jo, prostě fakt, jo, zlepšil se, ale prostě Panarin, hrát s Panarinem je podobný jak s tím McDavidem. Prostě hodně to pomůže tomu hráči, je to fakt jako skvělý hráč. A kdo si myslím, že potřeba u Rangers zmínit, je za mě coach Peter Laviolette. Já si myslím, že on právě má velký vliv na to, jak hraje Panarin, jak se zlepšil Lafreniere, že dostal ten prostor vedle něj. A myslím si, že Peter Laviolette... U něj docela klasika, vždycky ta první sezóna je vždycky u něj skvělá. Všude, kde říct, byl. Že kamkoliv přijde, první ročník, jo, první sezóna, první dvě jsou absolutně fantastický. Několikrát se i takhle dostal do finále Stanley Cupu, tak v té první sezóně. Uvidíme, jestli to bude tady, ale myslím si, že i když si myslím, že to vyhraje Erik Tocchet za tu sezónu, co ve Vancouveru má, tak pro mě Peter Laviolette právě třeba s tím Johnem Tortorellou jsou jako další velký adepti a kandidáti legitimní, protože myslím si, že
prostě loni byl Rangers velký zklamání. Pro mě já jsem říkal vlastně větší než Boston v tom playoff. Já jsem absolutně nečekal, že z Devils prohrajou a bylo to pro mě to. A podle mě Peter Laviolette má skvěle ten tým nastavený, hrajou dobře. A to bych asi tak. Ale uvidíme v tom playoff, uvidíme, jak budou ty série. Na to ještě nevíme teď, kdo s kým bude hrát. A tam pak si dovolím víc typovat, jestli mají sílu na to dotáhnout až do finále. Já vidím hlavně zásadní problém v tom, že Rangers s Carolinou se mohou potkat už v tom druhém kole, nebo respektive s největší pravděpodobností, pokud tedy postoupí z těch úvodních sérií, tak chtě nechtě na sebe narazí hned ve druhém kole v rámci divize. Takže tam jeden z těch favoritů vypadne. A tak jak si říkal Honzo, tak Carolina samozřejmě také patří k těm velkým favoritům na východě. Takže pouť Rangers může relativně brzo zase skončit. Uvidíme, jaké budou tedy série. Necháme si to tedy nakonec nebo po konci základní části. Pojďme se přesunout ještě na západ. V západní konferenci je ve hře o playoff prakticky už jen 9. St. Louis, které je teda pod tou hranou postupu. 10. Minnesota ztrácí na 8. místo už 8 bodů. Možná začneme obecně, Honzo, co říkáš na sezónu Blues celkově a jestli teda ještě doufáš v ten postup, který si myslím predikoval před sezónou. No jo, predikoval. Ty palce držím hodně, abych se k tomu mohl vrátit, ale myslím si, že čekal jsem to lehonce lepší. Jako jsou to místa, okolo kterých jsem si myslel, že se budou pohybovat v rámci té konference 7. místo, teďka jsou teda aktuálně 9. My jsme se hlavně bavili o jako věku klíčových hráčů, který už tam několik sezon působí, Parajkou, Braden Shen a tak dále. Já jsem je úplně neodepisoval z toho hlediska, že to nejsou typy hráčů, který by měli ten přínos tomu manšaftu postavený jenom ryze na získávání velkého počtu bodů. Jo, jako hodně fyzický hráče u těch dvou, který jsem vyjmenoval, jako dobrým přesahem do kabiny, což samozřejmě jako pomůže. Ale myslím si, že jakože odevzdávají, řekněme, to, co jsem si před tou sezónou typoval, jak by to mohli vést. A upřímně, já věřím, že se tam dokotrcají v jejich případě. Jestli se nepletu, ztrácej 3 body aktuálně, a jeho zápas navíc, na Kings. Tam právě je taková ta asi, co zažívá většina fandů, když třeba ani k jednomu tomu týmu nemáte úplně nějaký jako citový pouto, což u mě a u Kings a u Blues je, že u Kings se ten, ať už progres nebo postup do toho playoff čekal daleko, daleko víc. A tu sezónu lze hodnotit jako zklamání. A vlastně budu škodolibej tady v tom směru, když už, tak si to jako vyžrat do dna a zároveň splnit tím pádem moji predikci. Takže Blues, byť tam taky nelze očekávat stejně jako na východě žádný velký čáry máry v úvodním kole playoff. Myslím si, že to je tým, kterýho by se asi většina těch favoritů na západě přála dostat. To si nemyslím, že tak úplně panuje u Kings. Myslím si, že já a i ty jako hlavní hráči na západě si přejou, aby se Blues do playoff dostalo, si myslím. Daleko víc než Kings. A myslím si, jako, já věřím, že se to stane, ale je to tak 40 pro Blues, samozřejmě 60 pro Kings v současné chvíli. Ale já rozhodně se nerozhodne jako hned, že by do posledního zápasu to bude znova, nebo zase otevřený podobně jako na východě. Kdybychom točili včera, tak abych si vlastně ptal, proč vůbec západ řešíme. Byl to 5 bodů rozdíl, Kings v zápas víc, ale Kings prohráli ve Winnipegu a St. Louis vyhrál těžký zápas s Edmontonem, to se asi úplně nečekalo. Ale stejně já si myslím, že to Kings jako udržej, že se tam St. Louis nedostanou. Podle mě jsou lepší tým, nemají těžký schedule, hrajou s Anaheimem a s dalšíma. A navíc taková malá jako perlička, St. Louis dvakrát v sezóně, teď na poslední víkendu, nebo minulý týden, dvakrát v sezóně, jsou jediný tým, který dvakrát v sezóně prohrál ze San Jose Sharks. A pokud prohráš dvakrát ze San Jose Sharks, tak nemáš playoff co dělat. To říkal už Chicago i se San Jose teďka, no, ale jako nemáš co dělat, ale ztrácej jenom
3 body, že jo? Jako. Radikálně. Ne. Prostě buď a nebo chlapi, jako. Pojďme si to nalejt. Ne, tak já to není nic osobního proti St. Louis. Já St. Louis mám rád, já jsem jim přál tehdy strašně ten Stanley Cup, takže já se s tím jako to, ale prostě dvakrát ze San Jose nemůžeš prohrát. To je tým, který prostě fakt má AHL sestavu a říkám hezký, že prostě porazí Edmonton ve prodloužení, velká bitva, ale prostě já si myslím, že já si bych chtěl vidět výraz Daga Armstronga potom, protože já nevím, jestli to bylo o víkendu, minulý týden, když prohrál s tím San Jose, vlastně 0-3 to bylo snad, ne, oni nedali ani gól. Tak by mě zajímal výraz generálního manažera, když si jako, protože proti San Jose to jsou prostě povinný body, jako ty fakt, ty porazí Anaheim, ty nemůžeš s nima prohrát. Tam musí být mentalita, no nic, tak porazíme Edmonton. Víš, jako jo, ale ať samozřejmě se můžeme, to, já si myslím, že Kings prostě tu sílu mají, jako souhlasím s tebou, že jsou pro mě nějaký zklamání, jsem čekal víc, já jsem je vlastně měl dokonce i mezi těma contendrama, jako takový 7., 8. tým, který se možná překvapil vás. A nepotvrzují to v té sezóně, no. Je tam hodně hráčů, kteří hrajou za očekávání. To se jako si přiznají. Ale zase... Hlavně jeden. Hlavně jeden. Ale zase Andě Kopitar nedávno 1200 bodů. Neuvěřitelné. Neuvěřitelná sezóna. A to byl zraněný v půlce sezóny. Sice hrál, ale hrál se zraněním. Neuvěřitelný frajer. To je prostě to, co tenhle ten borec předvádí. Zmínil jsem tady Crosbyho, to jeho 19. sezónu s bodem na zápas. Já si, pojďme, musíme si, a to bych řekl posluchačům, pojďme si jako užívat, že tyhle ty hráči pořád i v takovémhle věku hrajou, tak jak hrajou. Andrej Kopitar, neuvěřitelný hráč, strašně nedoceněný. Jak loni končil Patrice Bergeron. Pro mě, možná tím, že není ten Kanaďan, tak se tolik o něm nemluví, ale prostě Kopitar je úplně stejný level. Handicap v tomhle směru, že jo? Jako, no, neskutečná osobnost. On je táhne, on je prostě přes 130 táhne, on je nejlepší hráč toho týmu. Ještě bych zmínil Davida Rittycha, který má nejlepší sezonu, samozřejmě neodchytal tolik zápasů, ale ta čísla má nejlepší v kariéře v NHL. Ten má taky smůlu, že není Kanaděn, se o něm tolik nemluví teďka jako Kopitar, ale jo, to je dobrá připomínka. Jakože ten reálně, asi bych se zdráhal říct, že zachránil sezónu, ale jako nesmírně vytrhnul trpaty na poslední čtvrtinu základní části. No, kdyby se nezranil Phoenix Copley, tak se podle mě do té brány ani nedostane a pak má vlastně v kalendářním roce už 3 shutouty. Ale myslím si, že na českém Twitteru hokejově dostává prostor. Jako zmiňujeme ho, snažíme se. Myslíš, že Andrej Kopitar dostává podobný prostor na tom slovinském, který se zaslouží? No. To je otázka. To je otázka. Možná si budu vyhledat na Twitteru, jestli jsou nějaký slovinský hokejový profil, jestli tam NHL dá, ne. Protože tady ta osoba, já jim tady tu hokejovou osobnost závidím. Pro mě Andrej Kopitar je jeden z nejlepších a nejsympatičtějších hráčů posledních 15 let v NHL. Takže minule jsme tady měli docela dobrou, je to loňský rok podle mě, vzhledem k tomu, že skončil Bergeron, že s kým bychom šli na drink z hráčů NHL, tak tohle by byl jako číslo jedna, si myslím, na špičce tohoto seznamu. Rozhodně bych se s ním rád pokecal o tom, jak vidí život tohle ten borec. Možná bys na něho mohl zkusit i češtinu. Jo, a řekl bych mu, že bych čemu ten fame na tom Twitteru udělám, že už nemusí být nutné. Já si myslím taky, že Kings to nějakým způsobem umlátí. Přece jenom, byť teda tři body, rozdíl není za stolik, ale ten konec je neúprosný a stačí prakticky vyprodukovat polovinu těch bodů, co vám zbývá, a ten druhý tým musí fakt vyhrát úplně všechno skoro. Matematicky se to málo kdy takhle povede stanout ta ztráta. Navíc Kings ještě mohou i usilovat o třetí místo v divizi vlastně z Vegas. No a když jsem zmínil Golden Knights, tak Lukáš Hebek se ptá na Tomáše Hertla, kterého jsme nestihli v předchozím díle, protože k jeho výměně do Vegas došlo až úplně na poslední chvíli. Tak jestli si myslíte, že tam odehraje celý zbytek kariéry, nebo se ještě bude stěhovat. Je to teda hodně předčasné, protože premiéra ho teprve čeká, začal s tréninkem. Ale jak to vidíte? Dobrá otázka, vzhledem k tomu, že tomu klubu ještě nehrál, ale chápu jí, no, je to jako u všech situací, podle mě, na všech otázek, co týče budoucnosti Tomáše Hertla. Jde o jeho kolena a o jeho, vlastně, kam ho jeho kolena pustí z hlediska jeho výkonnosti pro ten mančaft.
ale vzhledem k tomu, že je mu 31 let mu bude teďka tohleto rok, bude 93. Tak předčasná otázka, že asi jako nebudu tady hrát na nějakého věštce. To se nedá jako predikovat. Taky souhlasím s tebou, strašně těžký odpovídat. Já bych si, ač nerad, pokud by byly ty problémy s těma kolenama dál, tak bych si vlastně dovolil říct, že tam dohraje tu kariéru, protože už pak prostě nebude schopný hrát a už si ho nikdo jako nevíme. Pokud, a to samozřejmě ťukám, doufám, že ty kolena vydrží a bude hrát ještě dlouho hokej, tak pak bych si vlastně tipnul, že nedohraje, že prostě to bude tak, že tam bude hraje x třeba, nevím, 3-4 sezóny a pak ho prostě v závěru toho kontraktu někam vymění. Lidé si to nedělá problém, jako hráče, který něco odvedou chladnokrevně. Oni s tím nemají problém, takže pak bych si jako tady, ale to je totálně jako ty typ od boku, ale bych si typnul, že pak třeba někde odehraje, že se zase najde nějaká Arizona, která bude sbírat prostě ty kontrakty na konci kariéry, kdy ten hráč už neodvádí to, za co je placen, takže ale spíš asi zajímavý ten fit, že jo, jako jak prostě nikdo jsme to nečekali, i protože z našich časových důvodů my jsme nebyli schopni tehdy točit po víkendu nebo v sobotu, po té trade deadline, když jsme točili v pátek ráno, a přiznám se, že asi jsme byli všichni šokovaní, nebo já teda určitě, že k tomu tradu došlo, o co bylo zajímavější, jak neuvěřitelně to dokázali utajit, jak se vůbec o tom fakt jako nemluvilo, přitom prej už mezi San Jose a Vegas se jednalo měsíc, jakože fakt od konce ledna. All-Star game tam to začalo, no, ty konflikty. Přesně tak, se začalo jednat a to je, jako hodně, to je za mě hodně zajímavý. I vlastně traduješ pro takhle zraněného hráče, který sotva teda stihne playoff. Zajímavý trade, uvidíme, jak mu to tam sedne. Vegas nehráli dobře, teď se zlepšili. Teď zase, a což je vlastně to nejdůležitější. Jo, a má, pro mě má obrovský vliv pak na ty predikce v playoff, jo, že prostě vypadalo to chvilkama, to vlastně vypadalo, že budou mít možná i problémy se do toho playoff dostat. Já jsem říkal, tyjo, přivedli Hertla a nakonec to playoff ani hrát nebudou, ale teď se zlepšili, hrajou líp, hrajou výrazně líp. No a Hennifin, skvělá posila. Myslím, že hned od prvního zápasu to potvrzuje, jak skvělý obránce to je. A až se začlení Hertl, uvidíme, co Mark Stone, jestli vyjede hned v první zápase, nebo až třeba ve třetím, ve čtvrtým, nebo třeba případně v druhé sérii, v druhém kole se dostanou. Budou se strašně nebezpeční. Jsem na ně hodně zvědavý, ale ten západ. Já se strašně letos těšil ten západ. Já nechci jako podcenit ten východ, ale bych klidně, kdyby nefungoval tady signál a východ nešel a mohli jsme se dělat ten západ, mě to vůbec nevadilo, protože ten západ to budou všechny série budou skvělý. I ten Nashville nakonec. Nevěřil bych mu, ale teď jak hraje poslední dobou, řada hráčů tam hra má životní ročník. Bude to strašně, těším se moc na to, ta západní cesta do finále bude neuvěřitelně těžká letos. Ještě k tomu Hertlovi, jestli můžu jenom takový dovětek, že možná trochu návaznost na tu otázku, která byla položena jedním z fanoušků, že ten důvod, proč tomu tradu došlo, je samozřejmě rozhodnutí samotného Hertla, s tím, že on jako se svojí povahou a nastavením jako ryze rodinný hráč, rodinný typ, který měl opravdu jako dobrý zázemí v té Kalifornii a zkrátka Vegas nejdaleko od tamtu. To je, asi se nepletu, nejsem úplně expert na tu dálniční situaci, ale řekl bych, že 4, 4,5 hodiny se to asi dá zvládnout autem. Takže to tam hraje jako velkou roli, ta vzdálenost od toho, kde je jeho rodina a on do posavat měl zázemí. Takže to všechno směřuje k tomu, že to nebude krátkodobý působiště. A ani nemůže s tou dílkou té smlouvy. Myslím, že skoro na začátku, kolik to je druhý rok, ne? Co jí má? Prostě má léta před sebou. Tam důležitý je, že vlastně Vegas se podařilo to, že San Jose vlastně asi o jediného svého nějakého cenného hráče stejnak ještě budou platit. Sice to nějakých 17%, ale stejnak budou platit část toho. Takže to zatížení pro Vegas to není těch 8 milionů, což si myslím, že je trošku už hrozivý. Je to míně, to kolik nějakých 6,7? No, 6,5. Jo, to je prostě... I to je důležitý. To je masakr, že oni vyplácejí, že jo, Burnse, Carlsona i Hertla. To je rarita, to je bomba. To je víte, kdo je největší chudák v NHL momentálně? Nevím, jestli bude ještě někdy hrát, protože vlastně celou sezonu je zraněný a i zmínil, že má jako dlouhodobý problémy. Ale Logan Couture je neuvěřitelný chudák, protože nejenom, že San Jose samozřejmě nemá absolutní šanci ani v další sezóně, ale tím, že oni vlastně platí tyhle ty tři hráče. Ty můžeš maximálně tři hráče, když vyměníš, tak jako doplácet za ně.
pak už nemůže, a Logana Couture, který myslím bere taky kolem 8 milionů, tak si no, samozřejmě no. Nikdo neveme. Takže tenhle ten borec, pokud bude hrát, a on sám říkal, že vlastně neví, jestli bude schopný ještě v NHL hrát, nebo vůbec hrát jako profesionální hokej, tak ten je nevyměnitelný v tuhle chvíli. Vlastně asi myslím, že do leta 2025, kdy tam odpadá Burns, tam končí smlouva Burnsovi a pak vlastně se uvolní to jedno místo. Dva roky se platí a Burnsovi, to je ten nejkratší. 4 roky Karlsonovi, 6 let Hertlovi. Jako tam... nemáš motivaci úplně se dřít, aby se z toho zranění vrátil do takovýhle hokejový situace. No. Abys tam hrál s těma hráčima, co teď v San Jose jsou. Jako, bylo strašně zajímavé, u toho tradu Hertla bylo vlastně zajímavé jako koukat do toho pozadí, jako do toho ty reakce těch hráčů, právě třeba v tom, ta rivalita, že jo, mezi San Jose a Vegas, jakože prostě Vegas vlastně v posledních letech, jsou možná San Jose byli pro ně takový první rival, jako po nástupu na NHL, San Jose byl první rival, byly tam nějaký vyhrocená, že jo, ta série, a bylo zajímavé ty emoce těch hráčů, že bereš si strašného sympatiáka Hertla do týmu, ale pořád je to prostě, byl to tvůj rival, byl to hráč, který vlastně Mark Stone se s nimi porval, že snad jediná bitka Tomáše Hertla v NHL, tak s Markem Stonem. A zároveň ty emoce v té kabině San Jose, kdy víš, že to byla jako, jasně, oni neměli šanci, ale prostě taková jako poslední nějaká naděje, jako fakt jako jeden kvalitní hráč v současnosti, jako ve svém primu, a teď víš, že tam jako není vůbec nic, a že fakt jako se čeká na to, až ideálně, pokud vyhrajou loterii, vemou Maclina Celebriniho, až Will Smith skončí na univerzitě, přijde tam a začnou teprve jako budovat, protože momentálně tam fakt není nic, jo, takže se bavíme fakt jako o výhledu nějaký 3, 4, 5 i let. Jo, ne, nic jako... No, je to prostě na strašně dlouhou dobu, pro ty veterány, jako je Mark Edward Vlasik a Logan Couture, kteří mají samozřejmě super peníze a už to jako neodvádějí na ledě z x důvodů, tak tam bylo... Co hodně, oni se docela projevovali právě jako v těch rozhovorech a fakt jako vůbec se netajili tím, že někteří to fakt obrečili. Jakože to prostě, že teď vědí, že už jako definitivně ten tým je jako úplně na lopatkách. Ještě tam je jeden point, teda, který jako nelze opomínat z hlediska tohle tradu a přestože jsem tady zmínil tu geografickou jako blízkost těch míst, tak už jsme tady několikrát zmínili až trochu i do detailu toho, že se bavíme o Texasu, Floridě a samozřejmě Nevadě, tak rozdíl v přístupu k penězům je tam jako velmi výrazný, že jo, v těch státech. O rozdíl od Kalifornie, která je daněmi zatížená jako výrazně víc. Takže jo. Portmonce to pomůže, řekněme to takhle. No, tak Tomáš Hertl si docela hodně ušetřil. Tak. Jako v rámci x milionů, jako ne ani 10 tisíc, ale v rámci x milionů na daních, to ten samozřejmě rozdíl. Jo, je... že na tom spořáku se teďka bude spořit jako líp, no. Protože já si totiž myslím, že on ani nechtěl jít. On jako i přesto, že ty výsledky byly strašný, tak on fakt říkal, tam to vedení Vegas i GM San Jose potvrdil, že prostě dali Hertlovi týden na rozmyšlenou, jestli vůbec jako tam chce jít. Zaprvé říkám k rivalovi, zároveň to, ale prostě pro něj to bylo fakt těžký. Ale přece jenom ten argument o tom, že zaprvé si finančně dost jako polepšíš a zároveň jdeš do týmu, který najednou má šanci prostě klidně to zase znovu vyhrát, s týmu, který prostě absolutně nemá jako žádnou budoucnost. To je fakt, jako když někdo podá lano jako do propasti, úplně jako všema možnýma jako podmínkama, které jsou v tom nastaveny. Peněžně, no. Herně, z hlediska těch rodinného života, jako to totální z hlediska osobního fungování, tam jde no-brainer, podle mě. Jako, stejně by to týden trvalo. Fakt jako, já nevím, jestli bylo nějaký jako rozhovor s ním, to myslím, že asi ne, ale prostě bylo vidět, to je to, že prostě plno lidí tady nechápalo, když podepsal tu smlouvu, že všichni jsme tušili, že San Jose jde do háje, nebo že už jsou v háji a že to bude jenom horší a horší. Ale prostě pořád mě přijde, že se hrozně jako maže takový ten aspekt toho, jakože pořád je to tvoje práce, prostě to, jaký máš lidi kolem sebe a jaký máš to prostředí a on je extrémně... Lidský fungování prostě. No. Je to prostě extrémně rodinný typ a já jsem prostě ho, jako jsem říkal, OK, jasně, ze sportovního hlediska to smysl nedává ta smlouva. Ale prostě je tam extrémně spokojený, je to prostě, má to, podle mě on fakt má jako ten znak jako vrytej prostě pod tou kůží, fakt tu organizaci má rád. A nebylo to pro ně lehký odejít kort k rivalovi, ale zase, říkám, z toho sportovního hlediska i finančního, to samozřejmě je jako naprostý jackpot pro ně. Bude velice zajímavé sledovat Hertla v playoff, já se na to hrozně těším. Z dalšího Hockey Focus podcastu už je to pro dnešek všechno. Matěj, Honzo, díky za dnešní debatu. Hele, díky, parádně jsme se, dokonce jsme se i parádně neshodli, to mám radost, při úterním ránu,
A myslím, že to bylo zábavný, jako vždy. Taky děkuju. Kdyby to bylo ve studiu, tak po, při jeho hodnocení za Kahajmana po něm skočím. Takže... Seřežem, jako podle mě. Ještě jsme takhle online jenom. A díky taky vám, že nás sledujete a posloucháte. Připomínám, že naše podcasty najdete na webu ctsport.cz ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn a příště se můžete těšit na preview playoff.